O všem podstatném se rozhodne ve finále Fortuna ligy. Po 30 kolech sezóna ještě nekončí. Naopak, tabulka se rozdělí na tři části. První šestice si zahraje ve skupině o titul. Týmy na 7. až 10. pozici budou mít šanci zachránit sezónu ve skupině o Evropu. A od 11. místa níže se bude bojovat ve skupině o záchranu. Každá skupina má svůj jednoduchý symbol. Ve skupině o titul zůstává všem týmům bodový zisk po základní části. Týmy odehrají 5 dalších zápasů systémem každý s každým. Lépe umístěná mužstva z první až třetí pozice odehrají 3 zápasy na domácím stadionu a 2x budou cestovat na hřiště soupeře. Celky ze 4., 5. a 6. místa se na domácí půdě představí jen 2x. Výsledky těchto 5 kol se započtou do tabulky skupiny o titul a v konečném pořadí tak může dojít ke změnám na důležitých příčkách. Klíčovým faktorem je jistě skutečnost, že v případě rovnosti bodů více týmů rozhoduje o konečném umístění jejich pořadí v tabulce po základní části. O zajímavé souboje nebude nouze ani ve skupině o Evropu. Mužstva se zde utkají vyřazovacím systémem, když se proti sobě postaví 7. tým s 10. a druhou dvojici tvoří 8. proti 9. Semifinále i finále Pavouka se odehrají na 2 utkání a výhodu odvety na domácím hřišti bude mít vždy lépe postavený tým po základní části Fortuna ligy. Vítěz finále skupiny o Evropu potom vyzve k souboji o postup do kvalifikace Evropské ligy v jednom kvalifikačním duelu 4. celek skupiny o titul. V případě, že se někdo z prvních 4 míst stane současně vítězem MOL Cupu, odehraje tento kvalifikační duel 5. tým skupiny o titul. Zápas o postup do Evropské ligy se uskuteční na hřišti týmu ze skupiny o titul. O zachování ligové příslušnosti pro další sezónu bude 6 nejhorších týmů sezóny bojovat ve skupině o záchranu. Stejně jako ve skupině o titul, i do ní vstoupí všechny celky s bilancí ze základní části a odehrají 5 zápasů systémem 1x každý s každým. Týmy z 11. až 13. místa budou hrát 3x doma a 2x venku. Naopak jenom 2 domácí zápasy budou mít k dispozici celky na 14. až 16. příčce. Výsledky z těchto 5 kol se promítnou do konečné tabulky, kterou tak mohou významně ovlivnit. Při rovnosti bodů po 35 zápasech opět rozhodne pořadí týmu po skončení základní části Fortuna ligy. Poslední mužstvo po skončení skupiny o záchranu sestupuje přímo a nahradí ho vítěz Fortuna národní ligy. Týmy na 15. a 14. pozici budou moci sezónu ještě zachránit v baráži proti týmům z Fortuna národní ligy. Jednu dvojici vytvoří 15. mužstvo z Fortuna ligy proti druhému celku z Fortuna národní ligy, který bude mít výhodu odvety na svém stadionu. Ve druhém dvojzápase se střetnou 14. tým Fortuna ligy a 3. celek Fortuna národní ligy a odveta se bude hrát na stadionu zástupce nejvyšší soutěže. Vítězové těchto dvojzápasů budou mít jisté místo ve Fortuna lize i v příští sezóně. Konečné pořadí určuje jako každý rok nejen nového držitele mistrovského poháru, ale také postupující týmy do evropských pohárů. Kvalifikaci Ligy mistrů UEFA si kromě mistra zahraje i tým na druhém místě. Jistotu předkola Evropské ligy bude mít vítěz MOL Cupu, další nejlépe umístěné mužstvo Fortuna ligy a vítěz kvalifikačního utkání o Evropskou ligu. Finále Fortuna ligy slibuje dramatické souboje na všech frontách. Tak buď u toho, tvůj tým tě bude potřebovat.